Nokia, potažmo její společnost HMD, i letos v Barceloně pořádala svoji konferenci, na které představila kromě spousty jiných levnějších telefonů také vlajkovou loď, na kterou jsme se hodně dlouho těšili, a tím je Nokia 9 PureView, která nabízí například 5000 fotoaparátů a slibuje opravdu, ale opravdu hodně kvalitní fotografie. Pojďme se v dnešním videu tedy podívat na to, jak Nokia slibuje tohoto docílit a jak celkově telefon vypadá. Partnerem zpravodajství MobileNet MWC 2019 je nový Samsung Galaxy S10. Předobjednejte si ho nyní a získejte Galaxy Buds zdarma. Ale ještě předtím, než se podíváme na samotné fotoaparáty, tak se pojďme podívat na ten telefon jako celek. Začneme zepředu, tak jako to děláme většinou, abyste vůbec měli představu, jak ten telefon vypadá. Jemu vyvodí samozřejmě 5,99 palcový displej, který je technologie Plastic AMOLED, a konkrétně rozlišení by mělo být Quad HD+. Nokia slibuje, že jelikož chce pořizovat velice kvalitní fotografie, tak i ten displej by měl být velice dobře kalibrovaný a předpokládáme, že ty barvy na něm budou pěkné. Tak to z prvního pohledu, jak vidíte i vy na videu, ten displej vypadá velice pěkně. Samozřejmě máme tady velice specifické světelné podmínky, takže to si musíme ještě otestovat, ale tady bych nečekal, že by Nokia měla nějak výrazně šetřit. Displej jednuše bude bezproblémový. Nahoře si můžeme všimnout selfie kamerky, která má rozlišení 20 megapixelů, takže pokud jste fanoušci selfie, 20 megapixelů bude dostatečně velké rozlišení. U dalších parametrů bohužel ale musím trošku přihmouřit oko, protože zde už Nokia nedávala až tak špičkové parametry. Začnu například procesorem, který není bohužel letošní etalon vlajkových lodí Snapdragon 855, ale bohužel loňská vlajková výbava Snapdragon 845. Ano, v reálu to možná nebude až tak drastický problém, ten procesor je stále i dneska celkem výkonný, ale opět, je to vlajková loď a docela bych čekal, že zde dostanu jen to nejlepší. A samozřejmě, pokud plánujete, že třeba ten telefon budete používat 3 roky, tak jako Nokia slibuje jeho podporu, tak si myslím, že zde už možná bude trošku problém, alespoň na konci toho jeho životního cyklu. Co nás hodně překvapilo, je samotná konfigurace těch 5 fotoaparátů na zádech. Já jsem třeba osobně doufal, že se tam dočkáme více ohniskových vzdáleností, ale Nokia opravdu šla 100% za co největší kvalitou fotografií. To znamená, pouze 2 fotoaparátů, konkrétně tento a tento, jsou ke snímání klasických fotografií, přičemž ten uprostřed je ten hlavní. Ten druhý je zde pouze pro vlastně doplňkové informace, například pro bokech a tak dále. A 3 těch dalších snímačů, to znamená tento, tento a tento, jsou monochromatické snímače, které jsou identické. A díky tomu, že vlastně pokaždé, když vyfotíte fotku, Nokia pořídí fotografii ze všech těch 5 snímačů a všechny tyto informace složí do sebe, do jedné 12-megapixelové fotografie, a pokud Nokia říká pravdu, tak bychom díky tomu měli dostat opravdu hodně, hodně kvalitní fotografie. Konkrétně tady mi zástupce Nokia říkal, že vlastně tím dostanete 5x12 megapixelů informací, které se ten telefon složí dohromady a zase zpátky downscaluje do 12-megapixelové JPEG fotografie. A údajně, pokud si zapnete vlastně focení do RAVu, tak mi bylo řečeno, že můžete vlastně, že ten RAV snímek by měl obsahovat právě až těch 12x5 megapixelů informací, ale když my se podíváme na některé focené snímky, tak vlastně vidíte, že mám tady to je snímek RAV, a když se podívám do informací, tak mi to ukazuje, že to je stále 12-megapixelový snímek. Takže tady si úplně nejsem jistý, jak to funguje. Jistotou tady je, že Nokia používá specifickou verzi super samplingu, kdy opravdu skládá 5 12-megapixelových snímků dohromady, díky čemu získá opravdu velké množství informací a složí to do jedné údajně hodně kvalitní fotografie, zase opět o velikosti 12 megapixelů. Co zde ještě stojí rozhodně za zmínku, je také tento senzor. Tady jsou klasické 2-tonová LED dioda pro přisvícení a tady vpravo máme nejen klasický vlastně laser focus, ale to zase snímač, který vidíme u ostatní konkurence letos představené v Barceloně, Time of Flight, to znamená, ta by měla také pomáhat tomu, že Nokia dokáže velice detailně získat prostorový obrázek o tom, jak ta fotografovaná scénéře vypadá. Konkrétně Nokia tvrdí, že si to dokáže rozlišit a s přesností na 1200 vrstev a dokáže rozlišovat hloubku od 7 cm až do 40 metrů. A díky tomu například bychom potom měli mít i možnost docela flexibilně si zpětně, až potom, co je ta fotografie vyfocená, upravovat fokus bod. Což známe už dříve z různých telefonů, ale díky této obrovskému množství informací, které nám Nokia snímá, by to mělo být ještě použitelnější. Prostředí nové Nokia PureView zastává jak jinak, než u Nokia čeká nejnovější verze Androidu v jejich programu Android One, to znamená 9 Pi. A tady asi není nic překvapivého. Vidíte, že například po vzoru dalších už starších Nokia tady máme
tento ovládací prvek, který je stejný jako u Pixelu, takže to mě se osobně hodně líbí. Máme tady tady možnost se takto navigovat těmito gesty. A ostatně ani když se podíváme do menu, tak tady nenajdeme nic extra překvapivého, protože Nokia se zakládá na tom, že v telefonu nemáte téměř žádný bloatware, což rozhodně chválím. A samozřejmostí také u Nokia Pure bude podobně jako u jiných Nokia slib 2 let všech aktualizací na nejnovější verzi Android a 3 roky potom alespoň minimálně bezpečnostní aktualizací. Takže pokud máte rádi telefon, který dostane vždycky ty nejnovější softwarové novinky od Google a samozřejmě bezpečnostní aktualizace, tak Nokia 9 PureView bude rozhodně také kandidát pro vás. Co bude ale samozřejmě klíčovou informací pro to, abychom si zhodnotili, jestli Nokia 9 PureView je dobrým nebo špatným telefonem, vzhledem k tomu, jaké parametry nám nabízí a jaké přísliby nám dává ve schopnostech fotoaparátu, je samozřejmě cenovka. Ta bude v přepočtu z amerických dolarů, konkrétně Nokia uvedla $700. Když si k tomu přepočteme DPH, tak nám to vychází na nějakých necelých 20 tisíc, konkrétně 19 200 korun. Takže už se opravdu dostáváme do té úrovně vlajkových lodí. Ano, je to trochu méně než konkurence, ale jak jsem říkal, ten zbytek hardwareové výbavy, kromě těch fotoaparátů, není až tak na té špici, takže tady si myslím, že Nokia si bude muset tu svoji cenovku hodně obhájit a já budu očekávat, že opravdu ten fotoaparát s pěticí optik, s pěticí senzorů bude opravdu stát za to a tuto cenovku si obhájí. Jenom ještě doplním, že za tuto cenu 19 200 dostanete konkrétně variantu se 6 GB operační paměti RAM a 128 GB interním úložištěm. Pokud budete chtít více, tak si budete případně moci připlatit za více paměti. A to už je z dnešního prvního pohledu na novou Nokia 9 PureView všechno. Já vám děkuji za pozornost. Já se osobně moc těším, až si ten telefon budeme moci podrobněji vyzkoušet a opravdu otestovat, jak kvalitní ty fotografie budou. No a pokud se vám líbí naše videa tady z Barcelony a nechcete je zmeškat, tak budeme rádi, pokud nám dáváte odběr tady na YouTube, případně like tohoto videa a uvidíme se i u dalšího videa z letu MWC v Barceloně. Na viděnou.